možná, ale já vám povím na pár minut, jak si zjednodušit práci s Netherlinem do PHP Snowu. Ten jsem převzal před pár měsícema v Snowy a přidal jsem tam pár feature a spoustu bugů. Tak normálně. Když nějaký pak narazíte, tak to reflektujte na GitHubu, jinak plugin nainstalujete normálně bez repozitáře. Budete dál převážně mluvit o těch featurech, když jim pak bude tam víc. Původní, co to umělo, bylo víceméně jenom napovídání tady těch magických metod. Samozřejmě znáte z Netherlinu, že když máte get foo, tak vám to napoví foo. Takže to umí pořád a podle toho, co ta metoda vrací, tak to dokáže napovídat na volání birthday metody, který máte vrácený typ. To je ta první feature. Další feature, co jsem tam přidělával já, se týká komponent, že to najde všechny definované komponenty, co máte kdy komponent, a pak vám to napovídá, když k tomu přistupujete přes array access jejich jména. Funguje to stejně tak i pro get komponent. Krom toho, že to vždycky jejich jméno, tak to vrátí i typ, který to vrací, a tím pádem se například na formuláře, jak je vidět tady, můžete rovnou zavolat add text nebo cokoliv. A dokonce tam fungují dvě reference, takže když si dáte vyhledat, kde je použitá ta create component metoda, tak nám to najde, že je použitá na našem řádku někde si prezentu, že s tom přistupujeme div a můžeme si tady prokliknout. A funguje i refactoring. Když přejmenováváme create component metodu, tak se automaticky přejmenují všechny přístupy k ní v presence nebo kdykoliv jinde. Nefunguje to dál samozřejmě, až tím to propojený není. Taková užitečná věc je komponent 3, že když už máte těch komponent víc, tak se v ní blbě orientuje. A podobně jako seznam metod, tak jak umí PHP Snow bezvadně, tak tady to umí i seznam komponent. Dále, co ten plugin umí, je napovídání inject nebo persistent anotací u public properties. Ty inject fungují kdekoliv, myslím, a tam to jenom prezentuju. Pak to umí nějaký inspekce, například když tu inject property dáme jako private, musí být public, tak a potom to umí dokonce i opravit. Dále to umí nějaký inspekce, že vracíme buildy typ formuláře. Taková experimentální feature je generování listenerů. Aby jsme se nemuseli koukat, jaký parametry to přijímá, tak si můžeme nechat vygenerovat ten inline listener a ono nám tam pěkně dá ty parametry. A taková poslední drobnost, že když píšeme třeba něco do nete a nechceme sledovat nějaký přesný code style, tak si můžeme vyplnit dle nějakého předdefinovaného nastavení. Co jako nějak ocenil třeba, co by se vám tam hodilo? Mám několik nápadů, něco je těžší na realizaci, něco je lehčí, něco je zbytečný. To generování kódu jsem připsal po první přednášce, dneska, že by se tam něco takového hodilo, uvidím. Jak jsem říkal, jsou tam bugy, jako už jsem se to snažil všechno opravit. Možná tam ještě něco zůstalo, mě už se o tom nespadlo asi 3 měsíce. Takže, ale když čtelé narazíte, tak to nejdřív reformujte, než to odinstalujte. Pak další pluginy, co se vám hodí při vývoji nete, je samozřejmě Neon plugin, asi víte, co to umí. Umí toho víc, než je v tom oficiálním releaseu, akorát, že nikdo se o to nestará, takže tam má v tom něco, co to. Podem od konci tvrdíka o ten plugin, který přeskočím k tomu poslednímu bodu. Smart využijte radši. Nebudu rejpat. Kdyby RS plugin, ten se taky převzal po Čusnovi, hodí se to, když používáte Kdyby RS, tak nějak to tak z názvu je mohlo být jasný, kdy to napovídá na nějaké věci, co se týče eventů. Pro nějaký speciální, který se jmenuje VI 15823 a opravuje chybu 15823. Což je, že nete nepoužívá názvy parametrů v PHP do anotací. A co bych chtěl udělat do budoucna, je přeřít ten Neon plugin a dát ho nějak dohromady, vydat novou verzi a potom i by se nějak viděl ten Neon plugin propojit s dalšíma pluginama. A
aby to krásně fungovalo sama té, ale to je otázka do budoucnosti. Dobře, tak díky. A jestli máte... Jestli máte nějaký dotaz, rychle? Ne. Přijímáš do hej? Furt.